Tak u rozhovoru vítám dnes trenéra vítězného týmu Vítězslava Cardu. Tak Víťo, jak hodnotíš dnešní zápas? Tak samozřejmě pozitivně ho hodnotím, protože se nám po dlouhé době podařilo vyhrát a po dvou měsících se nám podařilo dát víc než 4 góly. Takže sice to bylo těžký, prohrávali jsme, otáčeli jsme to, ale zároveň si myslím, že to bylo dobré v tom, že nás to trošku nakoplo, našli jsme v sobě hodně síly a energie na to, aby jsme to právě otočili. Divákům se myslím taky zápas musel líbit, přišlo jich dneska docela hodně. Takže já to jako vesměs hodnotím pozitivně a budu teďka doufat, že si to přeneseme do zítřka a zítra budeme pokračovat na stejný vlně a stejným stylem. Vlastně po té první třetině, kdy se prohrávali 2-4, co jste změnili? Že vlastně druhá třetina byla víceméně výsledkově vyrovnaná, v té třetí jste vlastně dokázali srovnat utkání a poslat ho do prodloužení. Tak změnili jsme to, čeho si asi i diváci mohli všimnout, to znamená stáli jsme to na 2 liney a ještě jsme jednou borcům důrazně zopakovali to, co chceme hrát, protože v té první třetině se to úplně nedělo a od té druhé třetiny to začalo fungovat, to, co jsme měli připravený na to znojmo a tyhle dvě věci se prostě projevily. No. Chvilku z začátku druhé třetiny nám to aprovalo, než jsme se do toho dostali, ale pak si myslím, že o nějaký 5. minuty už to bylo v pohodě a hráli jsme to, co jsme chtěli. A jak jsem říkal, našli jsme pak ještě i tu sílu a energii to otočit. Další utkání vás čeká už hned zítra vlastně. Jak se budete připravovat na zítřejší utkání a na co si dát pozor? Tak budeme se připravovat hlavně tím, že budeme odpočívat, aby jsme měli dost sil, protože dneska to bylo docela náročný. Na co se připravovat, čeho se bát? Já si myslím, že se nemusíme moc bát, pokud opravdu dokážeme zahrát to, co jsme teďka předváděli ke konci toho zápasu, tak si myslím, že není zapotřebí se ničeho bát. Dobře, tak jo, doufám, že vám zítřejší utkání vyjde a že se potkáme ve čtvrtfinále. Díky. U pozápasového rozhovoru vítám trenéra Znojma Jana Šťastníka. Tak Honzo, jak to, že to dneska nestačilo? Protože jsme nehráli playoff, no, to je celý, nebo playoff zápas prostě. Já jsem se toho trochu bál, bylo na nás moc vidět, že jsme posledních 5 zápasů museli prostě vyhrát. Drtili jsme to mnohdy na 2 liney, ty zápasy. A chybí nám to takovýto mentální nastavení, protože jsme dlouho hráli o něco, aby se nám to podařilo, což bylo vyhnout se té blamáži jako o záchranu. To se podařilo. A teď z kluků to spadlo prostě, náležitě to oslavili, no a teď jdeme hrát, jako jdeme si zahrát playoff, když to na Gulliverch je vidět, byť teda, když bych to měl zhodnotit ze svého pohledu, samozřejmě není to asi úplně objektivní, ale myslím si, že máme lepší hráče, ale Gulliverzi hráli lépe jako tým a víc to vítězství chtěli a proto ho měli, proto i jako my jsme tam nějaký individuální akce, my jsme dávali góly z nešancí, z takových prostě situací, kdy musí hráč udělat něco navíc, vedeme 4-2-5-3. A Gulliverzi pořád zatím šli, pořád to nahazovali, pořád zkoušeli střílet ze všeho, byli agresivní, důrazní, žrali to a odměnou jim bylo to vyrovnání a pak to bylo pade na pade v prodloužení, komu ta střela vyjde a zase do brankoviště, důraz, doražený, prostě hrajou to víc jako playoff, protože se jim asi dlouhodobě nedaří, co jsem viděl ty výsledky, tak měli čas už se na to připravovat. A chtějí napravit ten dojem té sezóny. A my místo, aby jsme ho, jsem jako zklamaný, místo, aby jsme napravili ten dojem té sezóny, tak už to bereme jako nějakou nadstavbu. A to si myslím, že je prostě pro Znojmo málo. Jako brat předkolo playoff první ligy jako nadstavbu nějaký naše výkonnosti. Takže jsem to teďka klukům říkal, vůbec jsem to nehodnotil pozitivně, ne kvůli té prohře, ale kvůli tomu přístupu k utkání. Kdyby nás někdo přejel na výkonnost, kdyby tady byl Vašek Černoch, louskl tam 3 kusy, tak jak nám dali v prvním kole základní části 9-1, tak neřeknu ani popel a prostě hotovo. Ale my jsme prostě za 2/3, když jsme si mysleli, jako že si tady pinkneme něco někde po sezóně, přáteláček, dali 1 gól za 43 minut a to ještě v přesilovce. Takže to je hrozně málo a kvůli tomu jsme nevyhráli. Další utkání vás čeká už vlastně hnedka zítra. Co od toho čekat? No, musíme změnit spoustu věcí. Pravděpodobně změníme sestavu, musíme změnit hlavně to mentální nastavení a místo toho tady pohonit nějakou zlatou helmu, tak prostě začít střílet a dávat góly. Krupu jsme ve Znojmě minulý týden vyhnali z brány v půlce zápasu a teď z něj uděláme Haška v Naganu, když ho teďka dávají v kině. Takže za mě to je prostě o nás, jako jo, soupeř hraje dobře, víme, známe se dlouhodobě, první lajna super, ale dneska prostě, kdyby jsme ty věci hráli tak, jak se v playoff mají hrát, tak jsme vyhráli. Takže se dá říct, že jsme to soupeři darovali, ale tím nechci říct, že to zase bylo jako z jejich strany špatný. Hráli dobře a to vítězství si zasloužijou. Myslím si, že zejména ta druhá, třetí pětka odvedla.
to je jejich maximum, který může. Takže já jednoznačně asi musím vzkázat i našim fanouškům, že musíme spoustu věcí změnit do zítra, jinak neprohrajeme a bude po sezóně. Tak jo, já už tě nebudu zdržovat, šťastnou cestu domů a doufám, že se vám zadaří. Jo, díky divákům, byla skvělá kulisa i těm znojemským, co přijeli nás podpořit, a gratuluju soupeři k vítězství, bylo to korektní utkání. U pozápasového rozhovoru vítám nejlepšího hráče hostí Tomáše Kuchariče. Tak Tomáši, jak to, že to dneska nestačilo? No, těžko říct, začátek utkání byl strašně, strašně pomalej, každý chvilku tahal pilku, bylo to takový opatrný, postupem času jsme se dostávali do zápasu a přišlo mi, že ten výsledek nás trošku uspal, pak guliveři trošku přidali a už nám to moc nestačilo. No. Spíš to nebyl takový playoff zápas, bylo to strašně opatrný, nebyly tam souboje, nebyl tam hled po gólu, takže asi tak. No. Vlastně tu první třetinu jste měli relativně dobrou, tam jste vlastně cítili 4 góly, co se pak změnilo po té první třetině? Ta první třetina od nás byla výborně zahraná. Přišli jsme do kabiny, řekli jsme si, že budeme chtít hrát pořád stejně. No a guliveři nastoupili do té druhé třetiny ve dvou lineách. O level trošku přidali, trošku nás tím překvapili, nedokázali jsme se chytit na ten jejich level, no a postupem té třetiny už to nebylo od nás takovým tempu a guliveři do toho šlapali a nasypali to tam, no. Takže myslím si, že guliveři trošku tahali za větší konec. No. Co změní do toho zítřejšího zápasu? Co změnit, no. Myslím si, že bychom se od tohohle měli bychom se ponaučit hlavně, protože určitě to nebyl od nás playoff zápas. Po těch zápasech, co jsme vlastně teďka odehráli, tak bychom se měli ještě víc odrazit, protože jsme vlastně tu sezonu zachránili na poslední konec a mělo by nás to spíš nakopnout ještě dál, než aby jsme se uspokojili tady tím zápasem. No. Tak jo, to bude všechno, já ti přeju šťastnou cestu domů a doufám, že se třeba ještě uvidíme. Určitě, díky moc. U pozápasového rozhovoru vítám legendu dnešního zápasu Davida Nováka. Tak Davide, jak bys si zhodnotil dnešní utkání? Tak první třetina, chceš kousnout? První třetina za mě fuj, druhá třetina jsme začali hrát, takže jako trošku mňam. Třetí třetina už jako velký mňam, škoda, mohli jsme to ukončit už v základní části, je prodloužení výborný. A jak ty ses osobně připravoval na tenhle zápas? Byl jsi vlastně rozhodujícím tím faktorem? No tak já jsem se vlastně nějak speciálně nepřipravoval, akorát s klukama dohromady jsme dali prostě kníry, kdo má vousy, tak do toho šel, někteří se na to vykašlali, škoda, mohli jsme to prostě mít víc čisto týmový. A jinak dobře jsem pospal prostě, včera jsem hrál Warzone, dal jsem nějaký prostě viny, jsem dobře připravený. Tak je pravda, že ten kňafr je hodně nebezpečný. Co tvoje boty? Byl to rozhodující faktor? Myslíš moje skateový SBčka Nike? A tak jsou to boty, na které vím, že i na skateu se můžu spolehnout, takže já jim věřím, dneska mě nezradili, tak doufám, že tak, i když vlastně při jednom gólu mě spadla ta bota, ale jinak drželi prostě nádherně, takže já jsem s nimi hodně spokojený. A poslední otázka, jak se budeš individuálně připravovat na zítřejší zápas? Přece jenom hrajete už zítra. No tak dobře zregeneruju a nebudu dělat žádný blbosti, no, prostě dneska klid, regenerace, možná Warzone chvilku, uvidíme, a jinak prostě klidek, v hlavě připravit a zítra to ukončit, tak nemusíme hrát týdnu. Super, David, že z tebe vyrostl jako stabilní pilíř guliverské sestavy. Doufám, že se ve středu neuvidíme a uvidíme se až ve čtvrtfinále. Taky doufám, tady máš na rozloučení ode mě tyčku. Ahoj.